Vítám vás u 15. dílu mýho let's play na hru Dark Souls 3, já jsem Jetfix a začínáme teda přesně tam, kde jsme skončili. Co tady děláš? To by si nepamatuji. Jo, vlastně, nabíjeli jsme tady. Chybni. Tak. Tady je ten buzerant velký, který nás minule zrechtil. O, krásně. Nádherný začátek. Ale jak je vidět, tak mu furt dává málo. Oh shit, počkej, ono to vlastně vybuchuje, do prdele. To jsem skoro zapomněl. Aha, no a nech se hitnout, výborně. Takže máme bubání, ne! Hajzle, zasranej. A krásný, protože jsem mu dal najednou tak hodně. No nevadí. Je mrtvej, to je důležitý. Mahaha. Tak. Kudy půjdem? Hele, tamhle je nějaký loot, tak půjdeme tudy. No, tohle vypadá jak výtah pomalu. Mám strach, co? Foj. Ne, já nechci. Ať chceš cokoliv, já nechci. To asi jenom mini bosík na jedno použití, ale stejně. Jau. No moc k tomu nedávám teda, popravdě. Hala. Jak to, že byl takhle z toho? Stunutej, nebo co to bylo? Jo, dobrý. Aha. O, to vypadá na nějaký prstýnek. Místo čeho bychom ho dali. Teď už tohle zase až tolik nepotřebujeme, takže tady? Ale to je takový laciný hrozně. Necháme to zatím takhle. To všechno? Takže to jsme sem šli kvůli Emberu a museli jsme porazit takovýhleho buseranta, jo? Dobře. Ani tajná chodba by tu nemohla být, co? Žádnou nevidím, žádnou možnost, to je jedno. Jdeme dál, jdeme teda tudy. Jdeme teda tudy, tady budou takový dva zmrdíci, protože já už jsem tady umřel, já už jsem tady byl, jakoby. Proč zase děláš ten útok? O, krásně. A ona vale na srdci. Tak, no a tady na tom bahně si asi umíte představit, co tam asi je, že? Ano, je tam ten velký buzerant a já nevím, jestli je to boss nebo není. Ještě tady ho ještě neuvidím. A tady, ty vole, ty kráci ninjovský. Ty vole, že by se mi tam chtělo, to se nedá říct. Nic se. Tak, zkusíme jindy. Teď to tady prohledáme pořádně. To je voda? Mám hrozný strach, že se zbudí. O, počkat, cože? Tady je další, tady jsou dva tyhle ty buzeranti. A podle mě, ty vole, no tak to je hustý. Já nechci jít ale do této tý bažiny. To jsem přesně čekal, že nebudu moc uskakovat rychle. Což je něco, co přesně nechci. Takže, zatím to tady prohledáme pěkně. To ne. To nemyslíte vážně? Co je tohle za lokaci? Musím zabít ty malý zmrdy. Že to bude dost těžce ještě s tím blbečkem za mnou. To je ale blbá lokace. Hele kámo. Sráči vole, cípni. Ještě ti dám, pojď. Dobrý, to by šlo. Už chtípneš?
Proč ne? To je zajímavé. OK, můžeme říct, že to asi bude sloužit k tomu, aby po nás nemohl jít, nebo tak něco na ten způsob, nebo já nevím, prostě. No. Ještě to tu doprohlídnem. Kuzny. Ubírá ti to? Jo. Sráči. Tady už nic zřejmě nebude. Takhle toho zmrda malýho, ty jděte do hajzlu, opravdu. Nemám vás rád. Tady něco by mohlo být. Já furt tajně doufám, že buď dostanu ten prstín na to chození potom, po té bažině. A nebo, že dostanu, že to nějak vypustím nebo něco. V to tajně doufám. Tak, teďka vede tohleto. Ale dveře a dveře. Jedno půjde podle mě k bonfireu. A bude to tohle? Ne, tohle je výtah. Tak to hned zkusíme. Tohle to. To se neotvírá z téhle strany určitě. Jo, jo. Krát poznat, co tam je, ale... Ah! Tady je ten bonfire. Tak si ho hned veme, máme dvě estusky jenom. Tak. Travel, jasně. Sice se nám to všechno spavlo, ale to se nedá nic dělat. Tak to nás vyveze nahoru kam? Kam přesně nahoru? Do další lokace? Nebo... A já vím, kde jsme, já vím úplně přesně, kde jsme a ty dostaneš z rektíno. Buzerante, úplně přesně jsem věděl, že jsme tady hned. Tak, tady tudy nic, a tady by mohlo něco být. A nebo by tady tak nemuselo být vůbec nic. Klimp, aha, ty vole, tohle jsem se ani nevšiml. Jo, ty vole, to bychom se možná mohli dostat na tu věž s tím buzerantem házecím. No, tak tady to rozhodně prozkoumáme. Já nevím, proč jdu s tímhletím, když s tímhletím je to pro mě lepší. Deep ring, to se tak, ty vole, to se podívám. Co pak to máme zase? Konečně nějaký použitelný pořádně. Ne, to ne, do prdele. Tady na to bych mohl jakože skočit. Dovedlo by mě to někam tamhle. Tamhle to už by mě nikam nedovedlo. Jo, takže se musíme stoprocentně. To je voleno, tak to jsem fakt nadšený. A to by, jo, aha, my nikam jít nám jít ani nemůžeme. Zřejmě tady nic jiného ani udělat nemůžem. Takže si těžko máme třeba díkou hodit do toho. No to těžko, to nejde prostě. Tady tady jsme přišli. Dobře, dobře, dobře. Chápu. Doufám jenom, že se nezabiju. Ah, ok, pohodě. Takže, kam přesně vedete? Vole, už zase. Normálně oni si nedají pokoj. Au. Buzny. Klid, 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 klid. Pak že ne? Ty vole, si tohle, to si děláte brdel. To vážně, dobře. Dobře, chápu. To já půjdem nejdřív tam, tam jsme se to teďkom vyčistili v podstatě. Že tady, aha. Ty vole, to mi ani neříkejte, že ani tady není tajná chodba. To jako vážně prostě? To je takovýhle jasný místa, ty vole. Ach bože, tak nic, jdeme tam. Proč? Proč tady furt musíte být, vy buzny? Krása. To je krása prostě, to nikdy neomrzí. No, ale já budu muset zkoušet každý tenhle ten zasraný výklenek, jestli tady náhodou není tajná chodba. Tak, teď je další věc, jestli půjdu tudy, anebo tudyma. Jestli tudyma teda.
Tam je samozřejmě ninjik. Co jiného by tam taky... Ani to neskoušej, ty sráči. Pick up ten troll hood. Ale ne, díky. Že asi doufám. Asi ne. To je jedno. Jdeme dál. Jo, už se napijem, to už nemá cenu to protahovat. Oh bože, ty vole. To je prostě takových... Super, takže tady se nám ještě... Jo, jasně, takže jdeme prostě ty vole. Za chvíli, teďka ještě dokončíme tuhle tu římsu. Omlouvám se za občas lagy, děje se to, nevím proč, takže asi tak. Ty vole, to je prostě neskutečný. O, oh, to je nějaká kuše. Pojď, ty svině. Dělej. Nemůžeš, viď? No jo, můžeš hovno. Dobře, ne. Si. Paletonguje. Ty vole. Deep game. Tak, Paletonguje je co? To nevím. To nevím, co je. Takže, do prdele, to jsem posral. Nevím, to je... Deep game. Počkat, ty si říct, že pode mě se dá skočit? Tam jsem byl, ale už podle mě. Tam už jsem byl. Takže tam máme tu cestu po těch trámech, což je taky super. Tady? Jo. Tak. A teď, kudy to půjde? Kudy půjde? Půjdem tudy? Nebo půjdem tudy? No, ono je to v celku jedno. Stejně to prozkoumáme všechno. Že jo. Že takhle, tam je další ninja. Ale ne, to bylo tak těžký, že jsem dostal, proč jsem dáváte takovýhle buzeranta. Sice vůbec nevím, kdo to je, ale stejně mě sere. Kurva. Prosím, ať je tam nějaký dobrý prstýnek, ty vole, třeba. Blessed game, ok. Blessed, to bych možná potřeboval na to pohřebiště. Au. Au. Dobře, jsem rád, že se... NE! To je špatný, to je tak špatný. Prosím, nemá žádný charge. Ty vole, to je prostě neskutečný, já mu nejsem schopný uhnout! Tak mám blessed game, ale... Ale ty jeho komba zasraný, ty vole, to mě fakt serou. A hlavně jsem mu nevydal backstep z nějakého důvodu. A určitě to půjde. Ach jo. Ty vole, to abychom šli znovu od tý... Ty vole, to je dálka docela. Kde jsou ty dveře? Tyhle ty jsou to, že jo? Tohle, tady jsme šli výtahem nahoru. Jestli se nepletu. Pak tam potýřím se. Jo, ono to nebude tak těžký, ono když už to tam nebudu muset všechno prohledávat, tak už to nebude tak složitý snad. No pak se ještě příště musíme vrátit to, protože už teď máme 15 minut, takže tam se už nestihneme vrátit k těm velkým zmrdům, dvou. Tak tam se musíme vrátit jindy. Příště třeba. Vydej si. Tak, tohle to spustíme zase, ne, nespustíme, dobře. Jo, vlastně na tom jsem si takhle. Ty vole. Tak jsem slepej, nebo nevím, co mám dělat, jo, vlastně musím to obejít. Musím to obejít tady. Tady byl další hajzl. Který mi dal ten deep ring, nebo jak to bylo. Dobrý, jo, tak. No, zřejmě mi to vždycky musí ubrat, pokud nemám něco proti padání.
Tak to možná mohl dokonce i proběhnout, ale to asi spíš bych nedělal. To jako spadnu. Důležitý je, že je mrtev. Důležitý je, že je mrtev. Půjdem opatrně za ním. Ty vole, to je prostě neskutečný. Fakt je nesnáším. Ninja posraný. Pohodě, klídek. Ty víš, že to nechceš. Ah, kecám. Dostal jsem ho z mrde. Ahoj. Počul to, že je to tady? Wow. Nějak rychle jsem odpočil. Dobře, tak to není až tolik fightů a já ho chci zabít. Jo, aha, ono je asi víc cest. Do prdele, on je i tady? Nebo tady ten samý, akorát obchází celý tyhle ty. Ne, on se střelil do píči. Ty vole, kurva. Takže jo, tahle lokace bude pěkný problém. Převážně kvůli těmhle tomu zmrdovi. Nebo kvůli těmhle zmrdům, tak nějak vůbec. Taky jsem ho mohl skopnout na zem, to by bylo víc fajn. Jo! Páni, to bylo dobrý. To bylo více než dobrý. Čau čau. No a jako chcete mi říct, že tady to už nikam jenom nevede, nebo co? Že to teda vede jenom na tu jednu stranu a tady už se nikam nedostanu? To ne, mi neříkejte. Ty vale, lol. Jako mě tak napadlo, že bych na něj skočil a dal mu jakoby z vejšky ten, ale mám pocit, že bych umřel. A tamhle se třeba dostanu jak na tamhle ty věci? Ty po mně nechoď, tebe nechci zabíjet, stačí, že těm... Že jsem tě už zabil tam jednou. Tím, že se spannu. Tam nebo teď se přichází úplně do té lokace. To je jasný. Dobrý. Tak to myslím, že bych si na něj prostě skočil, jenže já si myslím, že to nepřežiju prostě, takže... Já mám pocit, že máme tuhle lokaci jakoby projítou, tenhle ten strop, nebo jak bych tomu měl říct. Jí čuráku. Tak jsi úplnej kretén. Dobrý. No a teď bych prostě na něj slítnul. Mám to zkusit, nebo to nemám zkoušet. Mě to normálně fakt láká. Fakt mě to láká, ale... Nechci se sem dostávat znovu, víte jak to myslím. No ale jinak teda na v této lokaci nic není, což je dost divný, protože... Podobně, když už udělám takovou lokaci, tak tady udělám něco pořádného, ne? Tohle to ani nebudu zkoušet, to se mi fakt nechce. No teda láká mě to hodně, teda jako já to asi zkusím, i když asi chcípnu. Je to moc vysoký, z výšky, já to asi na to, nebo na to seru. Ty vole, fakt se furt rozhoduje, jestli to udělám nebo ne. Omlouvám se. Ale tady to, kdybych měl skočit, asi ne, to bude nejlepší. Nejhorší je, že v jedničce nebo někde ve dvojice na začátku byl podobný skok. Krát dnes tak z výšky, ale já mám pocit, že jste se do ní zapíchli a pak jste z ní seskočili, což znamená, že jste se zachránili. Ale nevím, jestli to tady takhle bude fungovat zrovna. Ale hrozně rád bych to zkusil. Víte co, já na to jebu, když tak se sem dostanem znova. No. To jsem přesně doufal, že se nestane přesně. Jsem doufal, že se za něj zaháknu. A pak z něj slezu, že mu prostě propadne, no. To prostě... To by se podle mě stávat nemělo. To by se podle... Takhle to fungovat prostě nemá. Takže proto rychle skočíme pro ty souly, i když jich tam nebylo moc, takže bych se na to možná mohl i vysrat, ale je, skočím proto. Tak. A pak si půjdeme podívat dolů a zkusíme asi rozsekat. Zkusíme to, protože já nevěřím tomu, že to nějak dám, protože podle mě mi na to chybí buď ten prstínek, nebo nějaký něco udělat s tou bažinou. Že tak. Já nikdy
nikdy nemůžu najít tohle toho buzeranta. Hlavně je zbytečný sekeru, když ten dýka už dává stejný poškození skoro. Nebo vlastně dává úplně stejný poškození. Díky těm přepočtům. Tak, nebudeme se s tím srát, tady to takhle rychle proběhneme. Tady se otočíme, protože sem přijde tenhle ten mrtmalej. Tak, sek. Klídek, pohoda, teď musíme najít, kde máme přesně tu dušičku, tamhle až vzadu, výborně. Obnovale na srdci. Z nás málem se střelil ten druhý čůrák, v pohodě. Všechno v pohodě. Ale přijde mi prostě fakt takový divný, že tahle ta lokace nemá pokračování, jakože kdybyste tady někam seskočili, nebo já nevím, prostě něco. Ne, tak to tady nevím, no to tady. Takže tady slezem. A tak to uděláme třeba tady, i když asi budu muset někoho zabít ještě, nebo někomu uskočit. Tyhle ty dva sekerníci, to není dobrý. OK, mám pocit, že to radši obejdu. Já myslím, že to bude hlavně do konce tamhle, což není, což mě trošku překvapilo. Což mě teda hodně překvapilo. Takže asi takhle, no. Nechci tě zabíjet, stačilo, já už jsem tě dneska zabil jenom. Je, ale já se moc nevrátím, co? Ono to tudy nevede. Nebo jo? Dobrý. Dostal jsem se sem, výborně. Tak, ani nemusím k bonfireu, rovnou se dostaneme zpátky na svou cestu. Tak. Kudy? Co je tady, by the way? Kam tohle vede? Tohle vede k tomuhle? To je taky ten konec té jedné části přece. Jo, to je ta zkratka, no jasně, já jsem vůl. No, ale já myslím, že teď nám už fakt nezbývá vůbec nic jiného, než pokusit se zabít nějakého toho velkého sráče. Tady bude chodit ještě, ale tamhle je dušička, tamhle ještě loot. Ale ne, zkusíme nejdřív zabít toho velkého, takže... Zkusíme zabít třeba tohohle toho velkého. Furt nevím, na co je tohle ta klec. Fakt nevím, na co by to mělo jako sloužit. Popravdě, ale možná, že kdybych našel ještě ty druhou páku, že by se to vyjasnilo, co? To bych možná měl zkusit ještě, kde byla ta jedna? To byla tady někde, nebo tamhle? Takže logicky ta druhá by měla být někde tady, ne? Jestli tady teda nějaká druhá je, samozřejmě, což já nemám vůbec nejmenší tušení. Ne, tady žádná není, což mi znamená, že mi něco uniká, nebo nevím. Protože to, co se tam stalo, bylo úplně, ale úplně useless, naprosto useless a vůbec nevím, k čemu to bylo. Jedině... Proč je tamhle ten postavený? To je zajímavý. Ale jedině, že bych tamhle toho, po kterém teď půjdu, nalákal sem, což by bylo fajn. Protože bych mohl normálně uskakovat, že jo? Tak, ještě koukneme tady, co je. Už jsme tak hezky... Už to tady tak hezky prohledáváme. A? Páka? Ale k čemu? Pro boha! K čemu to je? Já to fakt nechápu. Však to nic nedělá. To asi bych se měl zkusit kouknout ještě jednou pod nějaký tý další páce, protože podle mě tady to, na čem stojím, tak by mělo vyjet taky. Takže jdem to ještě zkusit prohledat. Nejhorší ale, že by ta páka měla být někde blízko, ne? Toho, asi, nebo nějak v té lokaci. Dobrdele, já fakt nevím. Ale zkusím to najít, protože podle mě mi to nějak pomůže. Snad. Tady jsem to celý prohledal, to, takže to...
Tady už jsem to podle mě celý prohledal a já bych teď měl zkusit teda dojít. Tam, jenže tam jsou ty, tam je ten skurvený rytíř s těma dvouma idiotama. Takže prostě budu muset znova projít. No, jenže to schodím tohleto, jestli se nepletu, takže to ne. No, pojďte, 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 pojďte z něj, pojďte, pojďte, pojďte. Výborně. Mám na vole. Co s váma? Dobrá, pojď. Ne. Ty ne. No tak. Já musím zabít toho malýho. Dobře, tak. Nechat naběhnout staminu a jdem. Ne. To je hrozný, jak jim přidali všem ty štítový beše. Netrefil jsi, co? Třebuji víc staminy. OK, dead. Tohle už jsou docela jednoduchý, no. Už jsem na to přišel. Tak, projdeme ještě jednou na tu stranu. Pro tuhle tu soul, nebo co to je? Zbytečnost v podstatě. No a zkusíme dát tamto velkýho zmrda, protože tam ho můžeme odvést na vodu, na rozdíl od tohohle. Že uvidíme, co se s tím bude dít. Jako já nemyslím, že by měli být úplně nemožný je zabít, protože prostě jsou to giganti. Ty bychom zabíjeli párkrát, ale rozhodně nechci stát. Ty kurvy. Cože se nehejbe? Wow, já mu můžu zaměřit různé části, to se mi nelíbí. No tyhle ty se mi taky nelíbí vůbec, do prdele. Mám pocit, že se právě pohnul. Asi jsem se dostal moc blízko. Počkat, to hodil s něma, nebo co? Jasně, takže ono tam tuď asi nepůjde, bych řekl. Bych tak typoval. Ale bylo krásné, jak se pohnul ten stín. To je hrozný, jak já nemám žádnou zbraň na to. Počkat, možná ta... Možná ten Frozen meč by na ně mohl platit trošku víc, protože má speciální... Nevím, uvidíme. Ne. Tak by na ně platit nemohl. Takže zase sundáme. Protože to je prostě... Do prdele! Už konečně. Tak, a teď to teprve bude hustý. Tak, určitě nebudeme potřebovat štít, protože štíty jsou k ničemu proti takovýmhle idiotům. Čím mě ubral, řetězama mi ubral, jo, to vážně. Dobrý. Nejhorší, že neuvidíme životy, no. To byl přímý zásah, ty vole, teď pryč. Teď třeba něco udělal, ale vůbec mě netrefil. Sedni si. Sedni si nebo něco. No tak. Nebuď debil. Krásný zásah do hlavy. Píč ho, vole.
jsi takovej zmrt, kámo, takovej zmrt. Fuj, co to je, tamhle to vidíte, to taky. Ty vole, ono se také mě plazí. Seni a držu. Ty vole, tohle to je nechutný. Proč furt jdeš po mně? Cípni, vole, nech mě bejt. Ty vole, jestli děláte srandu, normálně, já tam budu muset znova. Jinak mě nikdy nenechá. Ty vole, a jak, můžeš mi vysvětlit, jak se k tobě mám dostat, abyste po mně přestal házet? Ty vole, tak to si děláte prdel, já to i uhnu a on mě stejně trefí. Co kdyby třeba například už si sednul, vole, a prostě mě nechal bejt. No, jistě. No, však pohodě, tref si mě, víš co. Už mi došly estusky, díky tobě, paráda. Ale asi to půjde, no, když se postupně zbavím všech těch kund, který mě tam serou. By to podle mě mělo jít. Budu třeba doufat, že už tam žádná není. A mě po mně pojď, volá, než tam budeš zase. Ty vole, jak mě trefil. Dobrý, dobrý, dobrý. To rozhodně ušlo. On se otočí tak, aby mě trefil, no tak tomu nevěřím prostě. To já mám pocit, že už jsem ho trefil hodněkrát, ale teda jako. Už, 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 už. Je to tam? Je to tam, dámy a pánové, jojo, dostali jsme za to 4000 soulů a teď nás čeká pěkný loot. Teď nás čeká pěkný loot, aby teď měl odejít. Takže tyhle ty zmrdí. Dobře, mrtvej. Ještě tebe. OK. Už tu nebude nic nebezpečného. Drunk Gauntlet, to bude celý set, co? Asi. Jo. A na to se hned kouknem. Large Titany Chart! Jo! Můžem si vylepšit díku třeba. Jo. A jinak ten set teda. Vypadal fakt dobře, tyjo. Docela vypadal lehce. Tady Drunk. 5-1. No jo, já mám fakt těžký, no. A kdybych si dal třeba to, já měl tohleto na začátku úplně. Ty vole, tohle jsem měl na začátku, to je blbost, jsem měl. To je divný. Ale přijde mi docela dobrý, no, ale, tak počkat, zkusíme něco jiného. Drunk tady. Brigand jsem měl na začátku, no, tak v tom případě to není lepší, tak škoda, no. Ještě teda, moment, ještě zkusím jednu věc, jestli to nemá lepší jako hodně staty. Ne, prostě je to horší celkově, že nic. Tak, tady máme ještě jeden loot, to podle mě bude pokračování. Drunk Hammers. No, a to jsou dualky, ty vado. Drunk Hammers. Tady. Na Strange, ale. CE, no, tak to je na prd. Ale jako mají pěkný damage, takže si myslím, že kdybyste je vylepšili, by možná byli dobrý. Mají fakt pěkný damage, škoda toho těch přepočtů, no. Do toho by se mi nechtělo už jenom kvůli těm přepočtům. Tak, co máme tady? Já už tady nechci moc prohledávat, protože já už nemám zas až tolik životů. Takže tady bych chtěl vědět, co se tady děje. Kde to kurva jsme? Tamhle je kněží, ten je jasný, ale horší je teda ten druhý čůráč. Ty vole, on kouzlí, aha. Proto byli tak lehký na zabití. Teda bych si normálně dal Ember. Fakt bych si rád dal Ember. Tyva, tamhle ten rytíř taky, ty vole, to je fakt paráda. I když nemám teda tu Estusku, no, což je trošku problém.
Ale tak nevadí. Už máme docela dost času zase, ale tak víte co, to je jedno. Vole, čuráci. Vůbec by mi nevadilo, kdyby se mi nějaká estuska doplnila třeba. Což se tady prostě stává. To by bych nechal bejt zatím. Bych hrozně rád třeba bonfire, kdyby tady byl, ale já tady žádný nevidím nikde. No příště dáme určitě toho velkého dalšího, to je jasný. A já myslím, že ty velký už tady nebudou se objevat, takže bych možná by bylo chytrý jít si k bonfireu, vyléčit se a pak jít sem znova. Takže to je prostě takový, že se vám nechce. Takže já to risknu asi stejně. Dobrý začátek. Blbý, co? Já už tam nejsem. Co to kurva bylo? Ty vole, prostě to není možný, co má za komba. Ne, ne a ne prostě. To je čurák, on si ke mně popojde. No! Tady to zase ukončíme, protože tenhle ten buzerant bude líp s estuskama. Ztratili jsme Embrain tak ke konci. Výborně! Jenže příště sem přijdeme s estuskama, protože nebudu muset dávat toho jednoho velkého zmrda. Dáme jenom toho druhého potom, až prohledáme tuhle část. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.